splnit všechny vaše sny, je připraven největší akvapark ve střední Evropě. Aquapalace Praha je unikátní sportovně relaxační komplex se špičkovým zázemím nabízející široké spektrum služeb pro celou rodinu i jednotlivce nebo páry všech věkových skupin. Nechejte se unášet na vlnách fantazie. Vydejte se po stopách pirátů, vodních příšer i romantických západů slunce pod palmami. Dovádějte v mořském příboji nebo s dětmi prozkoumejte vrak pirátské lodi. Pro ty nejmenší je připraveno brouzdaliště nebo dětské vodní hřiště se skluzavkou a dalšími vodními atrakcemi. Nechybí zde prostor pro relaxaci, na masážní lavici či ve vířivce. Připravte se na nová dobrodružství ve vodní říši. Nechte se hýčkat čtyřhvězdičkovými službami v přilehlém hotelu, který je přímo propojen s akvaparkem. Užijte si jízdu ve vysutých tobogánech, doplněných barevnými tunely, nebo třeba na nejdelším hypogánu. A nezapomeňte vyzkoušet dravý proud naší divoké řeky. Aquapalace Praha disponuje také rozlehlou venkovní částí s unikátní divokou řekou o délce 97 metrů, na kterou navazuje klidnější 350-metrová část. Kromě venkovního bazénu s výřivými lavicemi a masážní sprchou, zde najdete také dětské brouzdaliště a vodní hřiště se skluzavkou pro naše malé návštěvníky. Aquapalace Praha. Největší akvapark ve střední Evropě.